Konzola. Takový ten základní případy, abyste uměli spolupracovat.
Miałem wstęp różnowski. Pasty, ale ja znałam lepisty, wszędzie, ja mam to wszystkie. Pokud v ruky nějaký vzorečky, tak jenom zjednodušeně, vždycky to rozepíšu na té tabule ještě jednou extra, abyste se nemuseli nic učit na spaměti, abyste pochopili, z čeho to vychází. Takže pochopíte, že všechno je založené na tomto a plus se k tomu přidá nějaký součinitel, který zohledňuje třeba tu stabilitu, které jsou obvykle menší než jedna, tak vlastně nemusíte o ničem jako více učit. Jo, ty ocely je to krásný, protože tam nejsou žádný trhliny a dotvarování a spršťování, betonování, nevím co ještě, ale všechno je založeno zjednodušeně na těchto dvou vztazích. Ano, já vám vždycky řeknu, který vzorek budu chtít, co budu chtít, abyste uměli, a dopředu říkám, že budu chtít tady to, a pokud si někdo, když řeknu, jak se posouví prut namáhaný ohybem, tak hned prostě musíte vědět, že je tam průřezový modul. Ono to trošičku souvisí i s tím, co jsem říkala, že budu pak zkoušet. Takže to je třetí, druhá, čtvrtá přednáška, tam vidíte, že je ocelový nosník, stabilita za ohybu, tenké stěny, což je stabilita stěn, kroucení, ale jako zjednodušeně chci, abyste spíš pochopili principy, žádný složitý vztahy se učit nebudete. Další přednáška, spřežené ocelobetonové konstrukce, to zná trošku hlouběji, vy znáte nějaký ty nosníky, ale my se ještě podíváme na spřežené slouby. Zase tady udělám před váma výpočet, účel, jak se spočítá úsilnost ocelobetonového sloubu, a abyste to všichni viděli a pochopili, ten princip je asi jednoduchý. No a pak je lešení. Trošku tak jako z rychlíku, nicméně od historie až po současnost, a vzhledem k tomu, že se nejvíc vlastně používá, dřív bylo určitě nejrozšířenější kubkové lešení, tam nějaké principy pro návrh, nějaké zásady, kotvení a tak dále. U těch dílcových lešení to potom většinou jsou systémové, to je systémové řešení, které už má chudnostnost danou, ale u těch kubkových lešení, které se dá dělat na nejrůznější tvary konstrukcí, může to být podpěrné a tak dále, tak tam se to navrhuje, jsou zase na to normy, tak jenom ne, že byste asi počítali lešení, ale abyste věděli nějaké zásady a věděli, jak to vypadá. No? Abyste věděli, mě jste lešení, říká vám o tom někdo něco. Co? Ano. Tak by do jaké míry jste se zabývali prostě takovýma zásadama, jaký to má být, jak se to má ukládat a jak se to kotví a tak, a jaký se používají spojitně. Já jsem trošku tu historii, která nejsem si jistá. Zatížení, nějaké šířky, abyste věděli, jsou tam nějaké třídy podle zatížení a tak dále, a on se to pak liší třeba i těma používanýma podestama, dřevěnýma, které se tam používají. Nějaký lehký výpočet lešení na překlopení, abyste byli schopni, když máte pojízdní lešení, třeba hliníkový lehký, abyste se ho zjednodušeně mohli spočítat na překlopení, abyste si byli jistý, že to lešení je stabilní, tak něco takového asi budeme dělat. No a poslední jsou lanové konstrukce. Zjednodušeně podíváme se na lana, jak vypadají, jak se skládají, z čeho se skládají, trošku se podíváme na jejich materiálové vlastnosti, protože u těch lan se to odlišuje od běžné oceli a jsou tam některá specifika na těch stavbách, se přece jenom s tím lanem můžete častěji setkat, protože to slouží třeba jako převod vedení přes silnice a tak dále. Takže lanové konstrukce v uvozovkách, ale bude to hodně o těch lanech a pak spíš jenom názvu slovy nějakých konstrukcí, což ale souvisí s tím lanem, abyste věděli, co je vysutá konstrukce, co je zavěšená konstrukce a co je zavěšená vysutá konstrukce. Musíte si to nepletli v těch pojmech, abyste dokázali. No, na ty zásobníky asi nedojde, když možná si vidíme, jak na tom mém časově. Takže to je ta první část, 7 přednášek, pak přijde teda ta část betonových konstrukcí, já komentovat moc nemůžu, nicméně tady navrhování betonových konstrukcí, statické působení při provádění, spřažené
závislosti na velikosti té konstrukce, použitém materiálu, trvá i různě délka výstavby a je různě složitá. U těch větších objektů by to bývá opravdu složitější. Tady je teda příklad výstavby obchodního centra v Letňanech, vidíte, že je to teda monolitická konstrukce. S těmhle souvisí prostě řada věcí, které při tom provádí, na které při tom provádí narazíte. Jsou to nějaké dočasně návrhové situace, technologické přestávky s ohledem na mrknutí té betonové směsi. Dočasné návrhové situace znamená i nějaké zatížení, které potom tam běžně nebude. To znamená, ta konstrukce není hotová, postupně ta výstavba jak pokračuje, tak je jasný, že na tu konstrukci kromě nějakých zatížení, montážního zatížení, které se běžně nevyskytuje, tak na tu konstrukci působí i klimatické jevy. Sníh, déšť, mráz a tak dále, vše se odvíjí od velikosti té stavby a odvíjí se od velikosti té konstrukce. Používají se po dobu výstavby a při provádění se používají trošku odlišné součinitele spolehlivosti, zejména na to dočasné zatížení, které může být třeba sněhem. Což ale souvisí s tím, jestli to máte započítat nebo nemáte započítat, souvisí i s tím, jak dlouho ta výstavba trvá. To nám definuje ta norma, takže jenom pár příkladů. Samozřejmě jsou tam také, kromě toho zatížení, které může být nějaké dočasné, tak může být i různý statický schéma, které se odlišuje od toho, co potom v reálu v běhu toho užívání konstrukce bude mít. To znamená, určitě u betonových prvků jsou důležitá závislá oka a když potom přenášíte ty betonové prvky pomocí jeřábu, vlastně měníte tím statické schéma, otáčíte do toho, ve které vlastně oni nebudou po dobu životnosti. Když navrhnete panel, které je stropní, tak je nasvislo, a když ho postavíte, teda je vodorovné, a když ho postavíte nasvislo, tak tím změníte statické schéma. A samozřejmě ta výstuž je tam udělaná pro to fungování toho betonového panelu pro vodorovné uložení. A vy, když ho uděláte nasvislo, tak se může stát, že dojde k poruše toho panelu. Já vám pak ukážu nějaké obrázky. Tady je příklad ocelové konstrukce z toho samého, je tam teda monolitický, teda tady monolitický montovaný, vlastně prvá železobetonová konstrukce, tato je osazovaná, to jsou ocelová konstrukce. Zase u té ocelové konstrukce to též, tam můžou být dočasné podpory i dočasné zatížení, jak záhy uvidíte. Je to konstrukce, která pak bude uzavřená, teď je teda osazovaná, je přístupná veškerým klimatickým jevům. Při tom montování je té ocelové konstrukce, která má ty zásady trošku jednodušší, protože ta montáž ocelové konstrukce je velmi rychlá ve srovnání s tou betonovou konstrukcí, protože ten beton musí mít technologické přestávky. Ocelová konstrukce většinou je dělána tak, že se přivezou montážní díly, které se na stavbě sešroubují, odevadí jim mráz, teplota, pokud ty děly to, už není teda 30 formulo, ale nicméně, dělníci můžou pracovat kdykoliv, pokud tam je specifická nějaká konstrukce, kdy se třeba vaří na stavbě, to je problém, už se svařuje, ale u těch běžných konstrukcí se většinou snažíme tomu vyhnout. To znamená, svařuje se správně a většinou na té stavbě už se potom jenom šroubuje. To znamená, montážní svary se dělají málo kdy, nebo jenom zvláštních konstrukcí. Tady potom je ukázka toho výčku, tady vidíte tu ocelová konstrukce v podstatě zakrytá, tady není vidět, jsou tady vidět jenom nějaké ty prvky, na kterých potom leží ten střešní pláš, například to je skleněné střešní pláš. Tady je příklad zase z montáže ocelové konstrukce a to je terminál v Ruzyni. Tady vidíte, jednak si všimněte, že teda vždycky se při tom při té montáži té ocelové konstrukce se postupuje tak, že se většinou udělá
přemýšlet a ušetřit si práci, abyste se k těm táhům nemuseli vrátit.
pevnosti 460 nebo něco takového. Víte, že je to všechno jenom na čert jeden, i při těch velkých silách, které tam byly. A tady jenom vlastně další dočasný stav, kdy ten vnitřní vnitř, ve kterém je tam dneska ta krychle s těma obrazovkama, který zajíždí a vyjíždí do toho tubusu, protože ten tubus, já nevím, teďka, a já jsem, že má něco kolem přes 3 metry průměru, no, já se to nezdá na to obrázku, ale je to obrovské. Tak vidíte, že tady je dočasná podpora, že tady to bylo podepřené vlastně konstrukcí, dokud nebyly aktivována všechna ta táhla a teprve po aktivaci těch táhl a přilepnutí těch táhl byla ta konstrukce podpůrná odstraněna. Takže to je vlastně i jiné statické schéma pro tu konstrukci. Výsledek je takovéto to přelepnutí vlastně nám umožní zmenšit hmotnost té ocelové konstrukce. Ty předpínané konstrukce se dělají na velké rozpětí a je to trošku jako obtížnější pro tu montáž, ale na druhou stranu dostanete subtilnější konstrukci. Protože ten příhradový nasník je mnohem menších rozměrů, než by byl, kdybyste tam neměli ty předpínaný táhla. Úspora materiálu, tím předepnutím docílíte ten správný tvar té konstrukce, takže já neříkám, to se opravdu nedělá běžně, ale můžete u nás teďka v současné době asi najít řadu takových příkladů. Kromě té Saska arény, nevím, viděla jsem předpínaný příhradový vazníky, když jedete třeba po dálnici, ty nový, co za Teplice, tam na Kilovosice, tam takový skleněný most, protihluková obrana, je to někde úplně před Velenínem, jestli tam někdo zná, tak tam jsou taky takové předpínané příhradové nosníky, docela pěkná konstrukce. Ty nosníky jsou poměrně subtilní, známy, ta výška je malá, ty rozloženou se předepnutím nějaký táhel, který jdou přitom pod tím spodním pásem toho vazníku. Tady je příklad dřevěné konstrukce, zase je to nějaká prostorová konstrukce roštu. Vidíte, že v tomhle případě, zejména to zvedání, kdy vlastně úplně změníte statické schéma té konstrukce, má samozřejmě dopad na to chování a ten banán na to musí být navržený. Je to nějaký rošt dřevěnej, který je zvedaný v několika bodech a jestli je to dočasná návrhová situace. Tady z průběhu betonáže, takže to je podzemní patro někde, nějaká základová vrstva nebo něco takového, nebo zastřešení musí se počítat v průběhu výstavby i z těch sněhem. Já jsem říkala, že to závisí od délky výstavby, souvisí s velikostí toho objektu a složitostí té výstavby. U nás to opravdu záleží na té délce, jestli započítat s nich jako nějaké dočasné zatížení nebo ne. Tady to je spíš takový vtipný obrázek, ne samozřejmě z České republiky, ale stabilita hraje roli nejenom těch ocelových konstrukcí, rozlišuje stabilitu prvku a stabilitu toho celku jako takového, tak tady to se může stát při zanedbání nějakých to špatný návrh, špatné řešení těch základů té konstrukce, které by byly při té výšce, nebyly správně kotvené, a pak vidíte, že se ty plody vytáhnou. Tohle se může stát třeba i při zemětřesení, že dojde k překlopení celé té budovy. Jak my si ukážeme, já myslím, že to v dnešní přednášce není, u nás teda s takovýmhle případem jsme se ještě nesetkali, takový případ havárie, ale překlopení jeřábu nebo havárie jeřábu není až tak výjimečná ani v našich podmínkách. To znamená, nejedná se o stabilitu konstrukce, ale on ten jeřáb, který je mobilní nebo dočasně není mobilní, ale je jako kotvený, tak i to je vlastně konstrukce a zase
to od té stability a může dojít i k havárii toho jeřábu a té stability opět. Tak. Tady je docela příklad takový dost nešťastný, to je havárie objektu ve Vodiškově, vlastně rekonstrukce. A když se při té rekonstrukci dělá ta rekonstrukce, tak trošku nešťastně se snaží vybourat úplně všechno. A většinou ty investoři by nejradši zbourali celý objekt a postavili nový, protože to je lacinější, ale to jim obvykle památkáři zatrhnou, takže oni se snaží uvnitř vybourat, co se dá, aby zůstala možná aspoň jenom ta chuta. Ale když se to přežene a ten objekt se nezajistí správným způsobem, jeho stabilita, tak to pak může dojít k tomu, že vlastně spadnou ty stropy, dojde k havárii toho rekonstruovaného objektu. Zase je to o zajištění nějaké nosné funkce jednotlivých prvků, o dočasných podporách a o služení toho objektu v průběhu té rekonstrukce. To znamená, není to nový objekt, ale je to rekonstruovaný objekt a platí pro ně to samé zásady. Tak, návrhové podmínky zatížení. My ty konstrukce, to je opravdu pro vás opakování, navrhujeme na vlastně vnější účinky, ať už klimatické nebo prostě na zatížení. A navrhujeme ty konstrukce na nějakou spolehlivost. A ta spolehlivost je určená pomocí jednotlivých dílčích součinků spolehlivosti, které se odvíjí z pravděpodobnostních metod. To znamená, my užíváme ty pravděpodobnostní metody, které jsou do toho zahrnuté. Návrhové situace mohou být různé. Do těch návrhových situací jednak rozlišujeme návrhové situace běžné pro návrh při provozu, provozní návrhové situace, pak jsou dočasné návrhové situace, mimořádné návrhové situace. A k tomu potřebujeme stanovit vždycky to zatížení, které se dělí na stále a proměnné. To, co se týká té provádění těch staveb, jsou právě ty specifika nebo zvláštnosti pro navrhování těch dočasných návrhových situací, zejména s ohledem na to zatížení, které všechno může být, při provádění té konstrukce, jak jsme si naznačili z těch obrázků. Takže na vás se týká toto, to znamená dočasné návrhové situace v průběhu provádění. Navrhování konstrukcí jako takové je obvykle iterační proces, při kterém se hledá nějaká optimální cesta, aby ten návrh té konstrukce byl samozřejmě funkční, provozuschopný, aby byl zároveň ale ekonomický a hospodárný, měl by mít také estetické kvality a ekologické kvality nějaké, aby se prostě mluví i o té ekologické stránce a návratnosti, eventuálně znovu použití těch materiálů, ale nás zajímá nejvíc ta technická stránka, a se kterou vlastně musíme nejvíc počítat, co se týká toho provádění. Pro navrhování nosných konstrukcí máme jistý postup, jak se postupuje, a to platí nejen pro celé, to znamená pro celou konstrukci a pro každý jednotlivý prvek. To znamená, máme tam požadavky na každý ten prvek, zejména s ohledem na použitý materiál, si jak se budete chovat k betonu, jinak ke dřevu, k oceli, hliník, kres, zdivo. A takže to je materiálové požadavky, tvar a typ konstrukce. S tím na základě těch požadavků vlastně se vytvoří nějaký model, včetně statického schématu, a potom vlastně dochází k výpočtu té konstrukce, kde na základě výpočtu my dostaneme už přesný rozměr jednotlivých prvků a tvar těch prvků, respektive velikost těch prvků, včetně okrajových podmínek.
a to zatížení účinky na smyslu osové síly, momenty, kroucení, posouvající síly, to jsou ty účinky, které zahrnuje domezní stav únosnosti, a pak deformace, kmitání, vibrace, což jsou účinky, které zahrnuje domezního stavu použitelnosti. Jak máme vnitřní síly, včetně těch deformací, tak jsme schopni ten prvek navrhnout, pak hlavně posoudit. Ten návrh není až tak zajímavý, respektive když se ho vycucáte z prstu, tak ho nemusíte přikládat do statického posudku. Ve statickém posudku musí být vždycky posouzení toho prvku, že prokazujete, že ten daný prvek má větší únosnost, než jsou ty vnitřní síly, které vznikají od těch zatěžovacích stavů. Na základě výpočtu se většinou provádí výkresová dokumentace, která se rozděluje podle způsobu použití. Výkresová dokumentace pro stavební povolení, výkresová dokumentace pro výrobu, která pak vypadá odlišně. Pro stavební povolení u ocelové konstrukce potřebujete nějaké dispoziční výkresy, ze kterých je jasný rozměr, základní rozměr toho objektu, včetně výšky, šířky a tak dále, základní statické schéma a většinou nejdůležitější nebo nejvýznamnější detaily. Rozhodně tam nejsou rozkresleny všechny detaily. Na rozdíl od té výrobní dokumentace, dílenské dokumentace, kde se zejména ta ocelová konstrukce rozkresluje opravdu celá na jednotlivé montážní díly a s popisem veškerých plechů, ty plechy se vykreslou měřítku jedna ku jedný. A to je výrobní dokumentace, která většinou se to teda nedělá ten statik nebo projektant, ale to si většinou dělají ty mostárny sami, že to potom podle toho oni vyrábí celou tu konstrukci. Pokud je ta konstrukce vyrobená, tak potom vlastně je ta část montáže, kdy se realizuje ta konstrukce, záleží na typu konstrukce, někdy jejího významu, pak jsou teda eventuálně třeba zatěžovací zkoušky, to asi víte všichni únosných konstrukcí. A u ocelových konstrukcí se dokonce ty konstrukce zatřídí do 4 různých tříd, o tom budu mluvit příště. A ta třída, ty konstrukce se zatřídí do třídy 1 až 4 a ta třída ovlivní výrobu, celé výrobu té konstrukce a vlastně tu realizaci té konstrukce. No, je to od těch podružných konstrukcí až po, já nevím, jaderné elektrárny, to je třeba taky, že jo, ta obálka toho jaderného reaktoru je většinou ocelová, protože ocel spadnice má tento hermeticky uzavřené, takže to bude vypadá jako plášťové nebo dvouplášťové a s tím, že ta vnitřní schránka jaderného reaktoru je většinou ocelová, což je ocelová konstrukce. Takže je asi jasný, ono se zatřídění těch konstrukcí je na základě následků na životech a na materiálu. Ale ovlivní to potom to provádění, výrobu a provádění. Pokud dostavíte tu konstrukci, tak od té konstrukce potom existuje dokumentace té realizace stavby. Ale mezi tím tady chybí jakoby ta část, protože tohle samozřejmě výkresová dokumentace pro výrobu je jedna věc a pak jsou ještě výkresy, které skutečně jsou pro provádění té stavby. Pokud máte kladečské plány třeba pro střešní plášť, pokud ten střešní plášť je skládaný ze sendvičových panelů, no, teď je to nějaký neobvyklý tvar střechy, tak tam musí být kladečský plán těch panelů, když má ještě specifické tvary, je to třeba do oblouku nebo já nevím co, tak se dělají různé takové plány, které slouží pro to provádění stavby. A samozřejmě ten mezikrok, který tady není, ale měl by tam být dimenzování těch dočasných návrhových situací, eventuálně ověření těch pozměněných statických schématek konstrukce, jak se uvidíte na dalších případech, je to zcela běžné, že ta konstrukce bude mít ve výsledku
protože ty se jsou třeba tak velmi rozpětí a tak dále, že tam vždycky budete mít nějakou vezi podporu, chtěli změnit a chování, což má potom vliv samozřejmě. Tak tomu je otázka a samozřejmě tady do toho výpočtu ty dočasné návrhové situace musíte zahrnout. Tak, hlediska navrhování nosných konstrukcí jsou samozřejmě užitková a estetická, ale to asi není až tak pro nás důležité. U nás je důležitá hospodárnost. To znamená celkové náklady na tu konstrukci, nejenom na materiál, ale i na výstavbu, protože ty celkové náklady znamenají průběh té výstavby, rychlost výstavby a nároky na to staveniště jako takové. Pak je to spolehlivost té konstrukce, kritéria spolehlivosti, už jsme o tom mluvili, že my vlastně máme to navrhování založené na mezních stavech. Máme dva mezní stavy, mezní stav únosnosti a mezní stav použitelnosti, které vlastně zohledňou s nějakou pravděpodobností danou tou normou, že ta konstrukce vydrží v tom mezním stavu únosnosti nebo stavu použitelnosti. Je tam nějaké pravděpodobnost výskytu poruchy, a to všechno my zohledňujeme ty součinitele spolehlivosti. Takže mezní stav spolehlivosti použitelnosti a únosnosti. To, co je vám asi jasné, že je to opakování, že únosnost je věc, která se týká kolapsů té konstrukce nebo některého prvku, to znamená překročení únosnosti celku nebo jednotlivého prvku. Ano, nemusí to být kolaps nebo zřícení celé části, ale stačí prostě kolaps. No, překročení únosnosti jednoho nosníku nebo jednoho sloupu a ten potom strhne ten zbytek. Konstrukce přestává existovat. Takže to je to nejhorší, co vlastně ověřujete tím výpočtem, že nesmí nastat. No. Ale když jdeme od toho výpočtu, tak jakoby další je použitelnost, což je teda ta druhá skupina mezních stavů. Použitelnost jsou deformace, vibrace, kmitání, deformace vodorovné i svislé. A říká mi to něco o tom, jestli ta konstrukce je použitelná. To znamená, ta konstrukce nespadne, ale nebyla použitelná proti uživatelům. Co si pod tím mám představit? Když budu mít nadměrné průhyby stropů, dojde k praskání příček nenosných, což je asi estetická vada, mě by se to teda vlastně nelíbilo mít nenosnou příčku, která je pořád popraskaná, nemůžu s tím něco dělat. Dlažba, nadměrný průhyb způsobuje praskání dlažby nebo odlupování těch dlaždic. Nadměrná deformace u mobilních sítí, myslím tím, těch vysílačů, co jsou většinou ocelové konstrukce, tak tam se hlavně hledí na výkvity těch věží pro ty mobilní vysílače, protože nadměrný výkvit těch věží způsobuje přerušování celého signálu. Že to je signál pro rozhlasové vysílání nebo televizní vysílání, to většinou těch stožárů a těch ocelových konstrukcí, které slouží jako vysílače čehokoliv, tak jsou hodně limitovány na tu vodorovnou deformaci, protože nadměrné výkvity způsobují přerušení signálu. U rozhleden asi by se vám nelíbilo, kdybyste vylezli na rozhlednu a ona s vámi měla nějaké větší výkvity. Nepůsobilo by to na vás dobře, byť ta konstrukce byla únosná a by to by nehrozilo její zřícení. V některých případech opravdu o návrhu rozhoduje právě ta použitelnost. To znamená, že pokud byste tu konstrukci navrhovali pouze na únosnost, tak byste ušetřili materiál. A konstrukce by mohla být subtilnější, ale z hlediska použitelnosti byste to nemohli udělat, protože by nebyla použitelná. Kmitání, nevím, taneční sále, tělocvičná, pokud by tam byla odezva té konstrukce, jako cvičenkama nebo cvičenci, by se by rozkmitala ten strop, tak
nové konstrukcí tím, že vlastně přecházíme z elastického stavu do toho plastického stavu, tak u těch ocelových konstrukcí tam nemáme trhliny. Už je trhlina, což je většinou u nás výjev a s tou trhlinou se můžete setkat u dynamicky namáhaných konstrukcí, ale jinak u těch běžných staticky namáhaných konstrukcí ty trhliny nejsou. Na rozdíl od betonu. Od betonu samozřejmě vidíte, že při běžném provozu v tom betonu máte trhliny, které jsou šířky zanedbatelné, respektive splní nějaký limit pro ty trhliny. Což jsem při tom běžném provozu. Pokud mám zvětšené zatížení, tak ty trhliny samozřejmě v betonu se rozšiřou. Znamená přesáhnout nějaké limitní hodnoty, ale ještě pořád mi to neříká nic o kolapsu té konstrukce. Většinou je to okamžik, kdy musí dojít teda k nějakému lokálnímu třeba zesílení a i v betonu potom je překročit mezního stavu nosnosti. To už jsou teda velké, široké trhliny a tak dále, je to porušení větší nebo části. Základní požadavky teda je nosnost, že konstrukce nesmí spadnout, použitelnost, že musí plnit svůj účel a funkci a to záleží na tom využití té konstrukce a potom samozřejmě ta konstrukce má trvanlivost, to znamená, že má na navrženou dobu životnosti sloužit svému účelu. Ta doba životnosti je 50 nebo 100 let, záleží na tom, jestli se jedná o mostní konstrukci nebo konstrukci pozemní stavby. Určitě to není na 10 let. V mezním stavu únosnosti vlastně prokazuji, že ty účinky vnějšího zatížení jsou menší, než je únosnost prvku nebo únosnost toho materiálu. Většinou prokazujeme při jednorázovém namáhání na vnitřní síly ohled, tlak, kroucení, posouvající síla, smyk. To je statické namáhání. Rozdíl potom je u dynamicky namáhaných konstrukcí, to znamená konstrukce, které jsou namáhány opakovaně, a teď záleží, jestli je to málocyklová, vysokocyklová, unava, tam se to dělí podle počtu cyklů. Většina mostů spadá do té vysokocyklické unavy. To znamená, ten počet cyklů je větší než 10x často. Takže tam se potom posuzuje na unavu a dál se zohledňuje ztráta stability tvaru a ztráta stability polohy prvku nebo celku té konstrukce. Že jsme viděli i na příkladu, že ta konstrukce může ztratit stabilitu jako celé, anebo stabilitu tvaru, ať už se jedná o tlačený sloup, ohýbaný nosník nebo tlačenou stěnu. Protože do těch metod ve dnešních stavů vstupuje pravděpodobnost, tak my vlastně, to už jste taky někde viděli, počítáme s 5% kvantilem při stanovení těch maximálních hodnot účinku toho zatížení, stejně tak jako s tím minimálním, svou minimální únosností toho materiálu. To znamená, že protože účinek toho zatížení, ať už se jedná od klimatických jevů, stále zatížení a tak dále, má nějaké Gaussovo pravidelné rozdělení, jak vidíte tady z toho grafu, tak my nenavrhujeme na nějakou tu špičku tom Gaussovo pravidelném rozdělení četnosti výskytu, protože to je na té svislé ose a na té vodorovné zatížení. My navrhujeme s pravděpodobností ne úplně na to minimum, ale z pravděpodobnosti 5% kvantilu, to znamená na nějaké zatížení. To je ta charakteristická hodnota.
počíní ta emblema F. To je to zatížení, od kterého potom dostáváme ty účinky zatížení, jako jsou vnitřní síly. Proč stanovím minimální a maximální hodnotu, je proto, že v některých případech může být, my vlastně hledáme pro tu konstrukci to nejnepříznivější a někdy nás nemusí zajímat maximální zatížení, ale naopak minimální zatížení. Příklad. Abyste si dokázali představit, kdy používám tady tu minimální hodnotu, kterou dostanu s nějakou pravděpodobností. Když mám střechu nějakého objektu a fouká na ní vítr, tak většinou je na střeše sání a já tu střechu teda musím když počítám ten rám nebo cokoliv, co tady je, tak musím počítat na stále a sníh, což mi dá jako největší svislý účinek. A pak si musím ještě prohlédnout nějaký minimální stálý minus vítr. To znamená, stále jde dolů a vítr jde nahoru. A když dám tady nějaký minimální stálý, to znamená, není tam součinitel spolehlivosti pro stále 1,35, ale bere se 1 nebo 0,9, tak dostanu tady tu hodnotu. Protože já chci vědět, jestli v nějakém případě mi ten vítr neobrátí znaměnka a nenadzvedává tu střechu. A to je zrovna příklad, kdybych použila minimální stálý, tu malou hodnotu toho zatížení, kterou můžu s nějakou pravděpodobností. No. A když pak budu počítat, tak to jenom máte světleno, protože mě zajímá, jestli se mi to nemůže, to je docela podstatný. No. A tady skutečně pak tyhle případy, kdy počítám minimální stálý, plus vítr obvykle nebo něco jiného, tak asi beru tady tu malou hodnotu, to F minimálně. Ten součinitel gamma F tady je skutečně 0,9 nebo 1, to zase podle normy a podle té konstrukce. Tak jenom jste si uvědomili, že já pro stanovení toho zatížení nemusím brát jenom ty maximální hodnoty, které nastanou s nějakou pravděpodobností. To je na straně toho zatížení. A teď ta strana toho materiálu. Tam záleží na tom, jaký materiál se jedná. Začneme teda tím betonem. Máte pracovní diagram betonu. A z toho pracovního diagramu betonu můžete odečíst charakteristickou pevnost betonu, což je tato hodnota. Ale vzhledem k tomu, že ten beton, ta charakteristická pevnost je velmi variabilní, hodnota závislá na kamenivu, na hutnění toho betonu, na složení té betonové směsi, na promíchání, já nevím na čem všem, tak se pro výpočet bere nějaká zaručená pevnost betonu, která je menší než ta charakteristická. To znamená, tu charakteristickou pevnost betonu podělím součinitelem spolehlivosti materiálu. V případě betonu je to poměrně hodně, 1,5. Právě proto, že ten beton má tu pevnost závislou na tom složení a ta pevnost, když budete prostě zkoušet, nevím, hranolky v tlaku, tak dostanete po každý jiný graf, vy jste to míchali jako jedna směs, ale protože třeba to kamenivo, nějak se jim to jinak porovná, je tam jiná, dostane se vám větší paní nebo cokoliv, tak proto ty grafy nechodí stejně a ten rozpěr je poměrně velký. Takže je to pravděpodobnost rozptylu výroby. Gamma N, 1,5. Takže vám je součinitel spolehlivosti také 1,5, protože to dřevo, rostlé dřevo má trhliny výsušné, suky a vady, které mi snižují a zase je tam velký rozptyl. Na rozdíl od oceli, kromě teda betonářské výstuže, ta ocel dneska má součinitel spolehlivosti materiálu 1. Že já když mám prvek a nasekám z něho vztahový tělíska a vyzkouším si nebo udělám si pracovní.
Zatížení L, na čtvrtou, ne?
drugiego. Moruł próżności. Ale te moruł próżności, te ocele, ja sobie tutaj zgodę na pesa, a te moruł próżności, proszę mnie, ocele stejni. Furt, ja tu cię, gdy jest jedno, jestli ta ocele ma bez kůzu 990 megapascalů nebo 235, modul pružnosti je prostě pořád 2,06 nebo 2,07, to už je jedno, prostě 210×10³. To znamená, že ten přístup k navrhování konstrukcí s vysokoplatností ocele musí být trošku jiný. Ano? Tak jenom byste si uvědomili, že sice ten tlak na používání oceli o vyšších charakteristikách tady trošku je, ale ne vždycky nám to pomůže. Tak. Tady jsou ukázky porušení betonových prvků pro překročení bezního stavu použitelnosti, protože už je tam nadměrný růst těch trhlin. My jsme si říkali, že betonu máme bezní stav použitelnosti, kde máme nějaký limit. Je jasný, že ten beton, protože beton má malou pevnost stavu, tak popraská na té tažené straně, to je vidět zde, a evidentně, což je zase hezké, že u té betonové konstrukce, protože víte, že se něco děje, když ty trhliny začnou prostě se rozšiřovat, tak víte, že něco není pořád. Stejně ta excentrický tlak, kdy vlastně tady se mi na jedné straně ten beton drtí v tlaku, to znamená ani pevnost tlaku mi nevyhovuje, to je na jedné straně a na té druhé straně je ten betonový pilíř ohýbaný, takže tady jsou klasické trhliny od ohybu zrán na té tažené straně od toho tahu, protože beton to nepřenesí. Tady je typické porušení ve smyku toho betonu, prostě vyčerpání té hmotnosti docela dobře poznáte, protože tam vzniknou ty trhliny. Na rozdíl od těch ocelových konstrukcí, ty ocelové konstrukce, ta plasticita není vidět. No, to když jakoby už prostě překročím nějak a vidím, že on se ta ocelce vždycky jako si nějak pomůže, že se to přerozdělí, že mi začne. I kdybyste to špatně navrhli, tak v některých případech to si dochází k tomu, že vlastně se něco splastizuje a vlastně se vytvoří jiný mechanismus a to napětí se nějak jinak přerozdělí. Ale u betonu, ten beton, což je asi dobře, ten upozorní na ty chyby hned, ztráta stability i u toho betonu. To je typické pro ty ocelové konstrukce, kde jakoby největším problémem je řešení té stability. Právě proto, že jsou tak stabilní. Tak. To je ztráta zase stability polohy, to je to též. No. Ten špatný návrh základu. Elektrárna Opatovice, to je docela zajímavý případ, kdy došlo poruše, respektive kolapsu konstrukce, teda střešní, ale po letech užívání. To byly desítky let a souviselo to s rekonstrukcí toho střešního pláště. Tam byly nějaké příhradové vazníky, přikryté to bylo střešním pláštěm a ty vazníky teda byly špatně navržený. Měly špatně navržený přípoj, ale tím, že tam nikdo nalezl a nic s tím nedělal, tak ono to bylo jako na té hranici a pořád se nic nedělo. A když potom začali dělat rekonstrukci toho střešního pláště, tak oni částečně ten plášť sundali a na tu druhou část prostě si naskládali nějaký materiál, takže to přitížili víc než obvykle. A k té havárii došlo, a teď teda opravdu nevím, jestli to bylo 30 nebo 40 let po výstavbě. Poměrně dost dlouho se ta vada jako zůstala schovaná, protože to tak jako drželo. Pak už tomu chyběl ten maličký kousek k tomu, aby došlo k havárii té konstrukce. Bezní stav únosnosti jsme si vysvětlili, porovnáváme hodnoty, nebo respektive reakce toho vnějšího zatížení s únosností toho prvku, nebo se s únosností toho materiálu, s nějakou pravděpodobností.
omezím vztahu použitele s tím vždycky bereme použitelnost a provozních podmínek, to znamená všechny ty soužitele jsou rovno jedné, bereme tedy charakteristické hodnoty materiálu i charakteristické hodnoty toho zatížení. Do té použitelnosti, já už jsem říkala, že spadají průhyby nebo deformace jakékoliv, teda vertikální i horizontální, natočení, posuny, kmitání a vibrace, ale je tam i nadměrné stlačení a zejména ve tom, že je to teda vznik těch trhlin, kde se teda limituje šířka trhliny, když trhliny mají mít nějakou minimální, prostě musí se dostat do nějakého limitu, jak tam překročí ten limit, tak samozřejmě to nemusí být znamenat únos, jakoby vyčerpání únosnosti, ale určitě to bude překročení použitelnosti té konstrukce. Tady je ukázka naměrného průběhu, kdy ta konstrukce byla špatně spočítaná a už v průběhu výstavby se objevil naměrný průběh té konstrukce, což vidíte tady na těch trhlinách. A to ani nebyla ta konstrukce dostavěna. Takže se to muselo řešit v průběhu té výstavby. To je vždycky trošku problematické, když se to obtížně napravuje, pokud je ten výpočet udělaný špatně pro nějaké fáze výstavby. Tady je vlastně šířka trhliny, která zase bude to asi rozdílné sedání, může to být rozdílné sedání těch částí trhlina, kterou máte i v obývací místnosti a jak mě překročí nějaké, tady vidíte, že to už rozhodně není třeba vlasová trhlina, že ta trhlina je trošku větší, tak je to jenom o té použitelnosti, protože to určitě není příjemné, vidíte, jestli to musí sledovat, jestli se nerozšiřuje. Ty návrhové situace, na které navrhujete nebo navrhujeme, jsou trvalé, to jsou ty, které vznikají po dokončení toho objektu. Pak jsou dočasné, to jsou návrhové situace, které vznikají v průběhu výstavby nebo rekonstrukce. A pak jsou návrhové situace, které jsou označeny jako nehodové nebo mimořádné. Nehodové nebo mimořádné je požár, zemětřesení, což u nás přichází k úbahu v oblastech Kutebu a nebo v těch podolovaných územích, to je Ostravsko, Karvinsko a podobně. Nehodové náraz, záleží na typu konstrukce, ale může to být náraz vozidla nebo náraz čehokoliv jiného, já nevím, věštěrky, záleží na tom provozu. Takže to jsou nehodové nebo mimořádné návrhové situace. Pro nás jsou nejdůležitější ty dočasné návrhové situace, to jsou teda ty situace z průběhu výstavby toho objektu. Případy. Já už jsem to tady naznačovala, ale může to být zvedání vyrobeného betonového dílce z formy. Zejména tam, kde vyrábíte, třeba je to betonový panel, který je jako svislá stěna a vy to vyrábíte na ležato, vy to máte zvednout. A vlastní tíha toho panelu, tohle je typické pro ty betonové konstrukce. Doprava. Tuhost konstrukce, protože to podepírá ten bodek jiných, než potom bude ten cílový osazení toho prvku. Nebezpečí poškození. U ocelových konstrukcí se může stát, že ohnete ty prvky poměrně snadno, což má za následek nadměrný ohnutí prvku, může znamenat jakoby zhoršení těch stabilitních jevů. Skladování, což je zase typické pro ty ocelové konstrukce, teda pro ty betonové konstrukce, kde ty jsou na tom hodně náchylné právě, že když je skladujete v jiné poloze, než oni mají být v reálu, tak pak tam vznikají ty trhliny z nadměrného průběhu, jak pak vidíte na fotkách. Zvedání, a to je pro ocel i pro beton, to znamená, na betonových dílcích, na těch ocelových dílcích máte uchytná oka, vlastně je to zmíněné statické schéma těch prvků. Dočasné stádium je působení před provedením styku
ocelové nebo montované betonové konstrukce, protože my si ty prvky, než vůbec se stykujete dohromady, tak je tam nějaká prodleva, to je taky nějaké dočasné stádium. Podle toho, jak je vlastně vůbec ten postup té montáže, protože ten postup montáže i pro betonové i pro ty ocelové konstrukce musí dát být předem a musí ho schválit statik. Při statik vám řekne, co uděláte jako první a co bude potom. To nebudete rozhodovat asi vy, ale měli byste mít ponětí na té stavbě, že v každém případě musí být zajištěna stabilita té konstrukce. Tak. Protože máme různé návrhové situace, tak máme i různé součinitele spolehlivosti. Já už jsem o tom mluvila. Pro ty trvalé jsou všechny ty součinitele spolehlivosti jsou dané v normě a ty se teda liší podle toho, pro jakou tu návrhovou situaci je máte. Při požáru třeba jsou ty součinitele menší, když mám součinitele spolehlivosti zatížení 1,35 pro stále a 1,5 pro proměnné zatížení, tak za požáru jsou ty součinitele spolehlivosti menší, to znamená, on vám to zhruba dá tak 0,9x, to, co tam je, protože se předpokládá, že ty lidi tam utíkají pryč a že vlastně tam nejsou. A stejně tak jsou potom ty součinitele, většinou se berou jedničky pro ty dočasné námhové situace. Příklad, tady je ten příklad toho betonování těch panelů ve vodorovné poloze, přitom jsou to panely, které mají brál působit jako svislé stěny, což je teda docela rozhodující právě pro ty betonové dílce. Ty ocelové konstrukce na tohle nejsou náchylné. Takže to je výsledek, potom jsou stěny, které jsou na svislo, přitom výstuž tady mají samozřejmě na svislo uděláno tak pro to působení reálu, ale betonujou to na vodorovno. A když to dáte i na tu skládku na vodorovno, tak se vám může stát, že vám ty betonové prvky popraskají. Tlačený prut, respektive tlačený betonový sloup, který zvedáte, tak v něm je jaký namáhání. Tahový, jo? A zase na to ten beton musí být navržený, na to tahový namáhání od vlastní tíhy toho prvku. Protože jinak by došlo k popraskání toho betonu. Tady je právě obrázek vodorovno naskládaných, je to dočasná návrhová situace, jenom to, že si uděláte tu skládku na staveništi a tam si naskládáte ty betonové panely, což jsou vlastně svislý stěny, jsou vystuženy jako svislý stěny a vy si je položíte na vodorovno a od vlastní tíhy vám prostě poplastá, protože na to nebyly navrženy. To znamená, musíte i to skladování zohlednit při tom skladování. Totéž se může stát, když máte sloup a teď si ho položíte na vodorovno. A on se ohne od vlastní tíhy, že normálně ve svislý poloze. A zase dojde prostě popraskání toho sloupu, ještě než ho zabudujete do té konstrukce. Ty součinitele spolehlivosti jsou stanoveny tak, aby vystihly náhodnost těch vlastností, proto ten beton má ty součinitele úplně někde jinde, než třeba ta ocel. A náhodnost vlastností z hlediska geometrie, tak to se týká těch prvků jako takových. Pak je to náhodnost toho zatížení. Samozřejmě, že stálé zatížení, a to vy víte moc dobře, má menší součinitel spolehlivosti než je proměnné zatížení. Ze stálé zatížení já dokážu spočítat objemovou hmotnost, nebo mám objemovou hmotnost všech materiálů použitých a dokážu se spočítat stálé zatížení, protože vím, co tam bude. Ale nedokážu asi stanovit úplně přesně, jaké bude určité zatížení, což je nábytek, jestli bude mít někdo knihovnu uprostřed pokoje, že jo, tak záleží na účelu té budovy. Náhodnost větru, náhodnost sněhu a tak dále. Všechny ty vlivy toho výpočtu jsou zahrnuty do toho stanovení toho zatížení. Ty zatížení proměny se stanoví z dlouhodobého sledování těch klimatických jevů, z dvouleté sledování těch klimatických jevů a
need the star of the day. Takže gamma M, různé hodnoty pro různé materiály. Ano, už jsme o tom mluvili. Zatížení stále proměnné. Gamma G 1,35, gamma V, proměnné zatížení 1,5, protože ta náhodnost toho jevu, respektive té rozptylky plastosti, je mnohem vyšší, než u toho stáleho. To stále určit přece jenom přesněji. Mimořádná zatížení. Jo, ještě tady jednou k tomu se vrátím. Tady u toho jsem říkala, že to můžou být hodnoty, které jsou příznivé nebo nepříznivé, a můžou být maximální nebo minimální, což jsme si ukazovali na tom věci. U těch mimořádných zatížení obvykle se bere gamma G a gamma Q rovnojemný, to znamená, jsou to minimální hodnoty, které jsou jakoby provozní. Záleží na návrhové situace a na mezním stavu. Tak. Zatížení stále. Se počítá teda z vlastní hmotnosti, je to tíhaté konstrukce plus pevného vybavení, to je celkem jasné. Zatížení proměnné je užitné zatížení, které se odvíjí od typu nebo od účelu té konstrukce. Knihovna bude mít prostě větší zatížení, nebo sportovní stadion určitě jiné zatížení než nemocnice, než škola, než cokoliv jiné. Užitné zatížení stropních konstrukcí. Pokud se týká proměnného zatížení, tak se vždycky bere jedno hlavní a pro stropní konstrukce se užitné zatížení snižuje odpovídajícím součinitelem, protože předpoklad mám skelet, počítám sloup. Tady jsou jednotlivý patra, je tam 8 pater nad sebou. Když budu počítat tady ten slop, tak předpokládám, že je tam nějaký zatížení stálý, zatížení proměnný. Je asi jasný, že to proměnný zatížení, respektive užitný, což jsou ty lidi, že asi maximální hodnota užitného zatížení nebude ve 8 patrech stejná po celé výšce budovy. A proto se to užitné zatížení redukuje kombinačním součinitelem, respektive v tomto případě se redukuje z výšky, záleží na počtu pater. Dál, pokud mám proměnná zatížení, kterých je víc najednou, to znamená, já sčítám užitné zatížení Q plus vítr plus sníh v nějakém případě, tak já vlastně taky, i když tam je sníh a vítr dohromady, tak pravděpodobnost, že mi přijde vychřice s nějakou maximální hodnotou zrovna v okamžiku, kde je tam napadnutý sníh, který přijde jednou za 50 let, tak ta pravděpodobnost je velmi malá. To znamená, protože tyhle hodnoty jsou počítány s nějakou pravděpodobností, tak proto se redukují ty proměnné zatížení zase nějakým součinitelem sníh. Vždycky se pro návrh bere jedno hlavní proměnné zatížení a ty zbylé zatížení se redukují. Redukují se, když se sčítají různá proměnná zatížení dohromady, anebo se redukuje jedno proměnné zatížení, třeba to užitné, pokud načítám užitné zatížení po výšce. Protože pravděpodobnost, že by u jednoho sloupu byly srocený všichni uživatelé v jeden okamžik a na všech patrech je velmi málo. Čím větší počet pater, tím je ta pravděpodobnost samozřejmě menší. Takže ten kombinační součinitel psí, který se tam zavádí, vyjadřuje vlastně pravděpodobnost současného výskytu v několika nezávislých proměnných zatížení. Ano? To je toto. A nebo toto, kde je redukce zatížení s ohledem na výšku, a nebo to může být taky redukce zatížení s ohledem na plochu. Můžu mít velkou plochu, půdorys, a pravděpodobnost, že by na tom půdoryse bylo užitné zatížení proměnné, stejné, všude, po celé ploše je velmi malá, že to třeba administračka nebo škola. Takže, pokud se týká redukce užitného zatížení, tak z počtu pater
počítá alfa n, já ani nechci, abyste si ten vzorček pamatovali. Jenom tady, když se podíváte, tady nějaké kombinační součítá, tady evidentně, že n je počet pater, že jo? Tak když n je 2, 2 minus 2 je 0, tohle je 0 a 2 lomeno 2 je 1. To znamená, když mám dvě patra nad sebou, tak nemůžu redukovat všechny zatížení. A jakmile budu mít 3 a více pater, čím víc budu mít pater nad sebou, tím víc můžu redukovat, protože tady to bude 2 plus něco lomeno n a tam se redukční součít a prostě bude čím dál tím výraznější. To znamená, nebudu brát po výšce stejnou hodnotu toho užitného zatížení. Po ploše, to je totéž, tady je zase nějaká plocha zatížená a minimálně uvažovaná je 10 metrů čtvereční, to znamená zase pravděpodobnost, že já nevím, když to bude mít objekt, bude mít 500 metrů čtvereční, tak pravděpodobnost, že na celé ploše 500 metrů čtvereční bude užitné zatížení tou maximální hodnotou, kterou odečítáte z normy, ta pravděpodobnost je velmi malá. Proto se vám zase stanovuje nějaký redukční součít. Tak, to je redukce užitného zatížení. A pokud se týká redukce proměnných zatížení a jejich součtu, tak máme tady kombinace účinků. Vidíte, že je tady 1,35x stále zatížení, to je plnou hodnotou. Jedno dominantní proměnné zatížení nemusí to být užitné. Proměnné může být dominantní vítr, záleží na tom, který prvek posuzuje. A to znamená, bere se plnou hodnotou dominantní proměnné zatížení a zbytek se redukuje pomocí těch součinitelů redukčních psí, které jsou dané v normě. Může být dominantní vítr a pak to mít psíkrát užitné, až psíkrát ten sníh. Jako chci říct, že redukované zatížení proměnné. Takže dominantní nahodilé, redukované, v tomhle případě teda třeba sníh na vítr, ale záleží na posuzovaném typu. Redukční součinitelé jsou poměrně významné, vidíte, že tady 0,6, 0,5, je to přesně podle toho, co zrovna navrhujete. Prostě to, že by tam bylo v jeden okamžik velký vítr, velký sníh a plus jako nejvíc lidí, co může být na nějaké, tak to je tam pravděpodobnost, tak to je ten důvod, proč se to redukuje. Tak. Tady jsou odečítá z nule. Tady jsou součinitelé psí 0, psí 1 pro ty užitné zatížení. Vidíte, že je to 0,7, akorát u skladu logicky se bere vždycky jednička, to u skladu se užitné zatížení nezmenšuje, protože to je na tom skladovaném, musí to uvažovat, že ten sklad bude plnej, když bude foukat celý o největší maximální. Zatížení během provádění stanovuje evropská norma převzatá do toho systému ČSE. V našem případě je to 91.1.6. Zatížení konstrukcí, obecná zatížení během provádění. To znamená, tam jsou všechny zásady a pravidla pro stanovení těch zatížení během výstavby konstrukce a je tam zatížení nosných, nenosných prvků během manipulace, geotechnická zatížení. Protože tam můžete mít, nevím, stavíte most, budete tam mít podpěru, je tam proudění vody, teď to proudění bude závislé na ročním období, je to nějaké dočasné zatížení, ještě pozměněné statické schéma pro ty mostní konstrukce. Zatížení od teploty, od předpětí, smršťování a hydratační účinky, to je teda u betonu, vítr, sníh a námraza, eventuálně ta námraza a zatížení vodou. Zatížení vodou může být, když máte vlastně jakoby při té výstavbě konstrukce se vám tam vytvoří v uvozovkách takové bazény. Námraza, zatížení námrazou je jedno z rozhodujících zatížení pro stožáry, věže a stožáry elektrické.
jsou prostě oblasti, kde ta námraza se tvoří častěji než jinde, takže existuje mapa námrazových oblastí. Ta námraza může prostě tvořit na stožárech a na drátech vedení třeba několik kilogramů, takový navíc, a proti tomu ten výtrat není až tak podstatné jako ta námraza. Staveniční zatížení, to je to, co používáte v průběhu té montáže, což se určitě liší od toho běžného provozu. Mimořádná zatížení a seismická spadá do kategorie nějakého nárazu, eventuálně požáru. Ale staveniční zatížení rozhodně důležité v případě provádění. Doplňující termíny, pomocná stavební konstrukce, zase definovaná v té normě 91.1.6. Pomocná stavební konstrukce je konstrukce, která souvisí s průběhem té, procesem té výstavby, a je to dočasná konstrukce, která je odstraněna. To znamená všechny ty podpory, které tam jsou. Lešení, dočasné stužení. Že to souvisí s tím, že ta konstrukce v každém okamžiku musí být stabilní, tak se většinou stuží nějakým dočasným stužením, co tam dělají ty kříže, které se pak odstraňují. Vysouvací následce hrázy. Staveniční zatížení. Zatížení, které mohou vznikat v důsledku prováděných prací. Můžou to být skutečně skládky materiálu, třeba i na střeše, já ho ukážu za chvilku, nebo až příště fotky, kdy to staveniční zatížení jenom to, že prostě si naskládáte na střechu, že postupně se zastřešuje, se tam nebo rekonstruuje nebo cokoliv a děláte si tam skládku materiálu, může být, a je to dočasné zatížení, na které za konstrukce musí být posouzeno. Klasifikace zatížení podle proměnnosti v čase, stále a proměnné, to už jsme o tom mluvili, a mimořádné, působení přímé a nepřímé, proměnnost prostoru, to znamená pevné anebo volné, na pohyblivé zatížení třeba. Charakter statické a dynamické. Staveniční zatížení, i z tohoto hlediska se dá rozdělovat právě na tu proměnnost v čase, na stálost a pohyblivost, eventuálně dynamické zatížení. Dynamické zatížení může být jakýkoliv stroj, který používáte při výstavbě. Takže staveniční zatížení, kromě té skládky dočasné a podobně, jsou všechny osoby a i ruční nářadí, které tam máte. Dočasné vybavení, stroje, těžká strojní zařízení, která tam můžou být. Jsou to i výtahy, které třeba můžete mít jako dočasný, ať už jsou to osobní, anebo nákladní výtahy nejrůznějšího typu. Je to dočasné staveniční zatížení, které může i dynamicky namáhat tu nedostavenou konstrukci. Kumulace odpadních materiálů, zatížení z částí konstrukce v dočasných situacích. Na jednu část té konstrukce je nějakým způsobem zatížení. Takže to jsou všechno staveniční zatížení, což je poslední slide. A jiná než staveniční během, protože během provádění samozřejmě tam působí jiná než ta staveniční zatížení, která jsme si vyjmenovali, tak to je zatížení vlastního usedání, vzniká předpětí, veselé předpoření může být teplota, smršťování, vítr, svít, voda, zejména u pylonu, třeba mozku, námraza, mimořádné a seismické. Tak. Tady máme dál. Já skončím tady, příště to dokončíme. Jo, my jsme nepředtahovali. Chce se někdo na něco zeptat? Pokud ne, tak se...